Aha, ta trousá, blízká, romytí v opiju. Trousá, nedržíjau, jedou. Kurva, ty kůže. Ty vole, já vás spáju ruku vosí. Drž hubu. Naša bratia mají... Máš to strach? Ne. Ukázat na kameru. Až se máš strach? Ne. Tako má fikn. Já musím vidět. Počkej, já jenom napíšu tu zprávu. Ja, freilich, ich hab Zeit da. Ja, Schlüssel, ne, to není Schlüssel, to je table. To je titul, vole, titul. Ja, freilich. Guck. Wo sind die vole? Teď bude zítra bolet hlava, napiš mi. Kolik hodin? SMS. Nějakou. SMS-ka. Hej, vole, to je pane. Tam ty... Radio machen. Aša má strach, ale nemůže na kameru. Aša nemá strach, Aša se nemojí niemand, vole, nix, ní, vole. Počkej, dej vůbec ne, to posílám tam. Já kouřím celou dobu, ale nemám zapáleno. My fakt nemáme strach, ne? Ukázat na kameru. Ne, počkej, Nebo tady jich jsou moc blej. věci, které to nemůžou vidět. Které už žádný nejsou. Já ho Tam? Ingrid, je to jedno. Ne, Ingrid? A já? Aša. Aša, Maša, Duňa, Saša, Ita, Malaj, Bona. La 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 la, poko budeme. La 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 la. La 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 la, poko budeme. Oh, my. Mám furt takový pocit, že hořím. Ale mě úplně vypění. Počkej, já to mám na mobilu. Počkej. Máša, nejčeská náša. No a Čau, hele. Čau, čau. Hele, to není fér. Já jdu do práce, ale ty nepiješ a já piju jak šut. Drž hubo. Hele, půjčte mi kytaru. Počkej. Au, loket z mým pupek. Tak hodný mi zadek. Tak to ti teda ale půjči. V tomhle. Tak mi půjčte kytaru. Počkej, a já budu zpívat, co budeš hrát, jo? Nevím jak se hraje, ale Emi jak Na se to hraje. se vyser a hraj. Jo, Já budu zpívat, jak ty budeš pískat. Okay. I am believe you. Žádný strach, jo? No, strach. Ale Ukáž. ne, já vám zahraju takovou tu Já mám furt sprostou. pocit, že hořím. Banjo naladí a jinak nic. Zpívej. A co hraješ, mi teď nebudu zpívat. To je taky to na prcekle ze spiny a zase ale není moje, a to nevadí. Nevadí. Das ist egal. Já neumím to C zmáčknout. Na to se vyser.